Přátelé, žijeme v opravdu zvláštní době, v mimořádné době, z hlediska univerzálního, nejen našeho osobního a ani nejen naší planety. Nevím, jak daleko se vyznáte v astrologii, ale všeobecně známo, že už jsme časově opustili to skupenství ryb a jdeme do skupenství vodnáře. Vlastně už tam jsme. A to je obrovská výhoda, která se opakuje jednou za 24 000 let. Tuto výhodu můžeme použít a využít, ale taky ji bohužel můžeme zkazit. To záleží všecko na nás. Nepřijde nějaký Bůh, Deus ex machina, aby s námi zahýbal a udělal nějaký pořádek, který bychom všichni tak rádi zažili. V nás to musí být. Tady musí vystoupit to pravé božství. To naše božství vyjde na povrch a vynese dobro, které v něm je. Ono je samo tím dobrem. Když s tím teď začneme, univerzum nás bude samo podporovat, protože právě přicházíme do této doby. Proto ji musíme využít a sami být dobří.